Připravíme si akušroubovák, kombinované kleště, nástavec PZ2, vrták vhodný podle materiálu okna, tužku a pravítko. Žaluzie přijde ve 2 balíčcích. Jeden montážní a ve druhém samotná žaluzie. Žaluzii si rozbalíme a sundáme z ní boční krytky. Přiložíme si ji k oknu, sama krásně zapadne. Necháme ji volně viset, neroztahujeme ani nezatahujeme. Žaluzii doporučujeme šroubovat do zasklívací lišty okna. Nejdřív jeden šroub na jedné straně, potom 2 šrouby na straně druhé a nakonec doplníme chybějící šroub na první straně. Teď si lamely žaluzie opatrně stáhneme dolů. Spodní lištu přiložíme ke sklu a podle trasy lanka si naznačíme bod, kam následně budeme lanko ukotvovat. Totéž si zopakujeme na druhé straně okna. Žaluzii si poté povytáhneme zase nahoru, aby nám nepřekážela. Vybereme předepsaný vrták podle materiálu okna a vyvrtáme v označených místech dírky. Použijeme kombinačky a pevně dotáhneme uzlík na konci lanka. Lanko zastříhneme tak, aby za uzlíkem zůstal přibližně 1 cm. Poté vložíme lanko do dírky. Lanko v dírce pojistíme kloboučkem, který silně vtlačíme dovnitř. A aby bylo spodní kotvení dostatečně stabilní, zatlačte prstem na klobouček a druhou rukou plynule, ale silně zatáhněte za lanko směrem nahoru, až se vevnitř uzlík zasekne o klobouček. A totéž si zopakujeme na druhé straně okna. Nejprve si uvolníme pojistný zobáček. Lanko si chytíme kombinačkami a v jeho dráze ho vytáhneme směrem nahoru, až bude lanko napnuté. Aby se nám nepovolilo, zajistíme ho zase zobáčkem. Zastříhneme ho na délku zhruba 5 cm. A aby nám nikde netrčelo, zasuneme ho pod plechovou lištu základové desky žaluzie. Nasadíme boční krytku. A totéž zopakujeme na druhé straně okna. Doporučujeme, aby byl volný převis řetízku alespoň 10 cm. K naznačení nám pomůže pravítko. V naznačené výšce si přiložíme brzdu, kterou doporučujeme navrtat do zasklívací lišty, ne do rámu okna. Po navrtání nasadíme krytku a vložíme řetízek. Nyní je žaluzie správně namontovaná a můžete ji používat.